Páreček, to se nás zdravím vás u dalšího videa, což je číslo 2. Tady mám papír a tam mám napsané to, o čem bych chtěl mluvit. Takže zakládám, budu dělat nový typ videí, blbinky. To budou prostě někdy víte, třeba mě se stanou nějaké srandovní věci, nebo budou se dít nějaké srandovní věci, které by vás mohly pobavit, tak to natočím, třeba dám příklad, který se stal a zároveň to bude možná zítra uploadnutý, jakože rychle, protože to má 28 sekund. Bude tam naše kočka, která byla na operaci, pichli injekci a potom chodila jako feťák, který se ožral a přišel o manželku. Chtěl úplně, spadla tam aj. Jo, další věc, o čem bych chtěl mluvit, tak to, že počítač mám. Abyste si nemysleli, že jsem socana, natáčím to na mobil. Na mobil to natáčím z důvodu prostě, že nemám webku zatím, tam to možná budu tento týden už, ale to nevím, jestli ty vlogy budu natáčet tam, protože tam jako chodí celá rodina, protože já mám prostě pokoj hodně blízko naší prostě obýváka, takže vy jste tam slyšeli různý hlasy a tak, takže to ne. Stříhat jako pořád se mi to nechce. Takže počítač mám, ten bych vám mohl ukázat, kdybyste to tak moc žádali, ale nestřítím takhle zatrasit tohle video, protože tohle video je pouze vlog, který ještě budu dělat další videa, to jsou středeční otázky, prostě budete mě pokládat otázky, já na ně budu odpovídat. Takže třeba položíte mě, já nevím, 20 otázek, já z nich vyberu 10 rozumných a pak na ně prostě vypíšu je, jako ty lidi, kteří se mě na to ptali, napíšu ty otázky a kdybyste měli nějaký kanál a chtěli, abych prostě o něm něco řekl, prostě ho zveřejnil, nebo aspoň řekl, že dejme tomu, že vy se mě něco zeptáte a potom napíšete mám kanál. Tak řeknu, abyste se na ten kanál podívali, že taky natáčíte. Takže to by šlo. Pak bych natočil příští týden challenge Chubby Bunny, znáte, dáte si do pusy prostě maršnu, kecáte, Chubby Bunny, co nejvíc. Ještě jsem se chtěl zeptat na challenge, prostě jestli takový challenge jste viděli, jako já jsem ho viděl a je aj víckrát natočený, prostě od různých lidí, challenge na mléko. Prostě jak může někdo dělat challenge na mléko, jako napití vajíček, to jo, ale napití mlíka to jako nejde do hlavy. To jako fakt ne. Takže to mě vrtalo hlavou celou dobu. Pak máme už 2 odběrateli za 2 dny nebo kolik, takže to je dost docela. Pak o těch shlídnutí prostě postoupili u každého videa aspoň po 10. Nebo jako fakt dost. Když nejdu na můj kanál a zkontroluji si, jak moc jsme zase postoupili, protože jste fakt úžasný publikum. No prostě lajky, to nevím, jestli dáváte, to si zkontroluju, ale jako dáváte to zhlídnutí, mně nejde o peníze, ale mně jde o to, jako aby mě aspoň někdo viděl. A kdybych měl třeba 10 zhlídnutí, jako, tak mě to nevadí. To je jako, to je dost. Takže když se tam podívám, tak tam mám prostě videí, že jsem natočil tolik a tolik, odběratelů mám tolik a tolik a zhlídnutí tam je napsaný 6. Momentálně teď je tam 6. Nevím, kolik to oběhlo, třeba jako jestli to přibylo na 100 něco během tohohle natáčení, ale předtím, než jsem natáčel, tak jsem to zkontroloval a bylo tam 6 zhlédnutí. A nejmíň mám u challenge na kávu, myslím, 10 zhlédnutí. Takže nevím, jestli to nějaký bug, nebo jestli to jako dochází to zhlédnutí něco jako pošta, prostě, že to vydává zhlédnutí
a mně se to na tým kanále ukáže, ale u toho videa je to hned a na tým kanále to je až třeba po 3 dnech nebo tak. Tak na to bych se chtěl zeptat a teda děkuji vám, že jste shlédli tohle video. Doufám, že se vám líbilo. A lajkujte, komentujte a s tou kočkou to bude možná ještě dnes. Takže zakládám teda ty blbínky a středeční otázky, ale ty středeční otázky nebude prostě vždycky jenom od jednoho člověka, prostě to bude od víc lidí, třeba 10 otázek určím. Takže to tak bude. Vlastně ještě jsem chtěl říct, že včera žádný video nevyšlo, myslím. Že jsem včera žádný video nevydal z důvodu, že jsem byl v Olomoucu s mamkou a pak jsem šel na pár čarodějnic, tam jsem se vrátil trošku nepozději, ale prostě já nevím, myslím 9 nebo tak už jsem byl doma. Pobyl jsem tam tak 3 hodiny, jenom tak prostě. A popcorn, podívat, co se tam děje. Tak. Takže tak. Že teda žádný video nevyšlo, protože jako v 10 mě tady nechtělo, protože babička se tady dívala na ordinaci v Rusové zahradě, aby mě tady hrála ta melodia a kecali tam. Tak to ne. Takže jsem prostě jenom tak vás chtěl poděkovat, že jste dobrý publikum za to shlídnutí. A jestli byste mě do komentáře prosím o těch shlídnutích nějak vysvětlili, jestli to dochází teda po nějaké době, třeba po týdnu, jestli si to jako kdyby aktualizuje prostě na 100 něco videí, protože to když se čil tak ne 100 něco, protože vlog má 20 něco, 24, ostatní mají tak po těch 12, takže tak třeba 75 nebo 80 shlídnutí, nebo tak, když to všechno sečtu. Takže nevím, jestli se to aktualizuje jako na to, pak už to bude, nebo jestli to bude pořád tak 6 až do konce, prostě až do konce, než mi to přestane bavit. Takže děkuji vám, to s tou kočkou bude možná dnes a mě nezbývá jenom si to sloučit. A ještě jsem vám chtěl říct, že jsem si stáhl aplikaci na stříhání videí, takže možná budou stříhaný videa. Ten vlog jsem dneska natáčel už po 4, takže pokud na mě je slyšet únava, tak jako takový nezájem, takže ne nezájem, jako zajímá mě to, jestli vás to bude bavit, ale prostě nejdřív tady přišel brácha, že mě uvařil polívku z korálku, pak jako takový prostě úplně takový blbý, babička tady byla. Pak jsem to nemohl sestříhat a navíc tady přišla mamka ještě, takže ne, všechno úplně. Když jsme tady mluvili, dělali jiné, no, brácha si tady hrál s autem, takže jsem to nemohl natočit tak nějak normálně, abych tak to jenom dělal. Protože moje rodina neuploaduje a nenatáčí, takže kdyby jo, tak bych to udělal takový multivlog. Ale prostě ještě jsem trošku do poctu. Takže to je tak. Takže čau, já vás zdravím všechny. Ahoj.